Milé masky, u nás ve Skalách vás vítám. Ta skalská obec známá. Snad tu má být divoký západ? Nebo je to fláma? Co maska, to fláma. Mám radost, že opět po roce jsou tu s námi masky také z Milevska, z Heřmaně, z Protivína, z Písku a nakonec i další jsou tu s náma. Ať každý k nám letos zaskočí, my máme totiž v obci výročí. Paní starostko vážená, vy jste dneska koukám, country žena, woman, koukám na vás. Vy asi máte nějakou přezdívku, ne? Nakonec. Ještě, aby to byla nějaká férovka, nebo aby to byla nějaká kefírovka, že jo? Paní starostka, ale krásně to sluší. Ty jsi také pěkný countryk, ale pod kloboukem vypadáš jako střapatý hippík. Vážení a milí, máme ten únor suší, aby abstinenti i u masopustu nám to sluší. Teď si vemte bez frťana, to dá ale fušku bez frťana. Kaubojové budou mít pevnou mušku. A teď si představte, co ty indiáni, až opustí tu ohnivou vodu, budou mít pohodu a hlavně opustí ty pípy a budou mít jasné oko a najdou cíl jejich šípy. A ty indiáni ještě dopadnou tak, že nastane nová éra. A víte, jakým indiánům budou stát i kaubojům péra, když si chvilku dej abstinencí? Vím, o čem mluvím. Až vystřízlivým všechno vám ještě povím. Máme letos obce 660. výročí. Hlava se nám z toho v létě zatočí. Bude to sláva, to já mám ráda. Až dnes v Budičovicích budeme stát blíže, probudí se tam pan kníže. Nebude v tom slivovice, nýbrž o pověsti vzniku nám kohout poví více. Takže nezapomeňte dnes na Budičovice a tam se dozvíte více. Ano, vážení a milí. A paní starostka těch 660 let pamatuje, říkala mi, že pamatuje to založení, ale podívejte se, jak furt je fešná. Jak vy to dámy děláte, woman. Takže, přátelé, zase novinka, papírové povolení na masopustné řádění. Papírování bylo dost, žádnou žádost. My vše jsme poslali genitálně, promiňte, digitálně jsme to všechno poslali, protože nám tomu pomohla ta umělá inteligence, víte? Takže nebudeme žádat o klíč na ten masopustní rej, paní starostko, ať už jsme pryč. Já vám, milé masky, odmykám. Čí to byl nápad, že dnes je tu divoký západ? Pokud bude nějaké nepřístojnosti, přepadávání, drancování, snad znásilňování, tak zase rychle zamykám. Teď tedy sousedskou koledu vám otvírám a moje asistentka Nelinka nám otvírá. Jak bylo řečeno, paní starostko, bylo nám odemknuto. Paní starostko, vy máte hezkou girls. Pak se mi, prosím vás, hlaste vy girls. Vy ne, paní starostko, ta druhá girls. Dobře, já musím ještě probrat s váma některé polohy, jak jsme si říkali, až se budeme fotit. Tak, a teď přijde ta momentka, kdy si teda připijem. Takže paní starostko, za vše děkujem, ale čím si připijem? Když měla přezdívku kefírka, no tak si dáme kefír, ne? A ostatní, ať si dají slivovičku. Medvěde, pozor na tě, medvěd to je plodnost, přátelé. On, když ta slivovička, rozjede se mu makovička a on je pak schopen, dámy a pánové, držte si gaťata, on ten medvěd, abyste neměli to ještě malý medvíček. Přesně. Takže, vážení a milí, pánové, kefír už na vás to nezbyl, tak prosím vás pokračujte.
Takže medvídku, výjimečně si z toho lochu brlohou si vylez, tak si dej teda tu ohnivou vodu, ale šikovně. Aha. Abych to vyvrhl, už to ani pinga nepije. Takže. A když se vlesne snekefír, tak ať nám to všechno tady sluší, ať se nám to tu povede, přátelé. A vám všem připijeme na zdravíčko v pohodě. Tak na vás všechny a na dnešní krásný den. Nešetřete se s tím kefírem. Teda, přátelé, já myslím, že bude pohodovka, ona v tom byla vodka s kefírem, teda to asi. Kde je ta tujka, prosím vás, já se pak zeptám, kde je ta tujka. V Budičovicích bude toj. Takže, paní starostko vážená, kolik ona může vážit, ta paní starostka? Já to vynechávám, vážení já vynechám. Ano, vážení nebe. No, takže my s muzikou a slávou, s pláchenskou pětkou zase vesnici projdeme. Samozřejmě, že nějakou tu taškařici provedeme. Nenechte se inspirovat, já musím varovat, co tady říká paní starostka. Někoho dokonce obtěžovat. Jedině, že by to chtěl dvakrát obtěžovat se. Že by si vás pozval ještě jednou, že se mu to líbí, jinak šikovně. Tak. A samozřejmě, že kolečko všude uděláme, hospodářku vytočíme, hospodáři popřejem a samozřejmě na Veselici budeme až do rána flámovat, tam se nebudeme šetřit. Takže vážení, moc vám děkujeme, moc jste nás potěšili a dejte si s náma kolečko. Ať je nám tu všem ve skalách hej a ty muziko hrej. Momentíček. Ještě změna? Páni muzikanti, představte si, já jsem nečekal, že se přijdou i masky. To je na dílka. Děkujem, přátelé, milí. Pojďme tady na plac. Co se tam krčíte? Nebo máte vy snad svůj masopust někde? Lidi vás rádi uvidějí, jaký jste. Vtipný. Jo, Alenko? Vážení a milí. Takže jak? Předávám vážení milevští, to vždycky člověk si masku naleští, jak přijou milevští, aby mezi nima viník, ale vy jste nádherní, takže komu předáme? Takže vážení, komu ten mikrofon, dám si, koho ten mikrofon potěší, vážení. Krásná práce. Bez legrace předávám slovo Masce z Milevska. Ať si všem zavíská, když je tady někdo z Milevska. Žádné slovo. Až za chvíli, taky domácí. To je blbá záležitost. A ten hůlek je taky. My, indiáni ze Skala Budičovic, vítáme naše spřátelené bratry z Milevska při tomto významném dni a přišli jsme za vámi, aby jsme společně vykouřili tuto dýmku míru.
Velký náčelníku, rádi s vámi vykouříme dýmku míru. Náčelníku hlavně s tebou, jehož indiánské jméno zní Krotitel ohně. Děkuji za krátké rychlovky, ale koukám, že nemám tabák. Někdo už mě vykouřil. Ten tabák. Dobře, vezmeme to symbolicky, jako vždycky. Náčelníku Velký Bizone, připojuje se náš kmen Atavahu. Mé jméno je náčelník Rozgaučů. Ještě jednou, ať se ví, s kým máme čest. Mé jméno je náčelník Rozgauče. Atavahu! Nádherný, ale koukám, tobě stojí obzvlášť ty péra. To je? Dle jižního větru. Au. Kuřme. Na přátelství. Kuřme, abychom mohli absolvovat dlouhou cestu kolem vašich wigwamů. A stejně jako indiáni z prérií věřili velkému bílému otci v Bílém domě ve Washingtonu, i vy věřte, co to plácám, velké matce ve žlutém domě zde naproti. Moudrá slova. A požádáme i paní starostku, aby k nám přišla a symbolicky s námi zakouřila. Tak vážení, to je nádherný, jak ty rudoši s těma bělochama, jak se také dávají hezky dohromady. On ten divoký západ, teď máme ještě divočejší východ. My nevíme, čí jsme, ale my jsme uprostřed Evropy. A to nám sluší, přátelé. Tak vidíte, když ty dva se dohodnou, tak my Češi bychom se měli dohodnout taky. Jo, já na to mám i připravený takový jasný, aby to nebylo všechno v gatích, pak je to v hatích. Takže vážení a milí, krásně se vám to povedlo, děkujem. To není konec. Ty, jehož indiánské jméno zní, ten jehož jazyk je jako nekonečná řeka. My projdeme okolo všech vašich wigwamů a těšíme se, že na konci staneme u domu té, která zbylé poutníky občerství záhadným, ale vzbuzujícím nápojem. Děkujeme a těšíme se na cestu. Velký náčelníku. Já už vám jenom popřeju krásný dnešní den. Kdo vydrží tak krásnou dnešní noc, ať vydržíme do světla, protože světlo je náš velký přítel. A nyní, jestli dobře tipuji, tak po posledních projevech bude následovat kolečko a vyrazíme. Už nebudou dlouhé projevy, teď už mimo. Děkujeme za vlídné přijetí a za vlídné rozkouření. A chceme říct, že my strašně rádi jezdíme do skal. Jako kdybych ten rok neuplynul, jako bychom tady s vámi byli před rokem. Těšíme se, je krásný počasí, užijeme si to. Mír s vámi všemi a teďko náčelníku. Ještě přijíždí vlak. Přijíždí vlak, ohnivý oř. Já už to budu říkat. Petíka Švejku tady stik a tak se nám hezky ukáž. Tak jsem se nakonec rozhodl, že teda nikam nepůjdu. Výtečně, Vlakem prej nespím, takže tady radši budu s vámi a užiju si to tady. A máte tady krásnou hospodu, večer. Takový slova potěší. Děkujem. Nevím, jak se jmenuje teda indiánský film. To jsem byl v minulý životě. Já vím, že je to nekonečná řeč nějaká. To jsem byl taky růžové Katě, nevím proč. Tak se mějte. Děkujem. Užívejte. Takže vážení a milí, v této chvíli asi pomalu se bude chystat další akce, která musí každoročně být. A věřte tomu a nevěřte, ono se to povedlo, že Trio Carpini po 10 letech mají 10. výročí. Trio Carpini je tu s námi, takže pojďte pomalu, Trio Carpini.
Jahodová zbrzlina! Dejte mi mikrofon, dejte mi mikrofon, já je musím představit, to jsou totiž, dneska jsou to uhlobaroni, takzvaný uhlobaroni, trio Tripino, a je tam mezi nima pan Kakala Pavol, řečeno Bakalo, pak je tam Netýkač Janko, řečení Tykačí, ten Tykačí, víte, tam ten Kakala, a ten třetí by měl být Netýkač Janko, řečení Tykačí, jo, tak si ti neví. A pak je tam pan Křevinský, Šalom, řečení Křevinský. Děkuji. I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be using that politician? Zlatan ambition insults my intuition and it only makes me crazy and I'm hard like the wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. The scat man can do it, so can you. I'm the scat man. Takže, ano, poslední hlobaroní. Kakalo Pavel, řečení Bakalo, Netýkač Janko, řečení Tykačí a poslední Křevinský, Šalamoun, řečení Kretínský. A vážení, ve skalách se našlo zlato. On kopnul, cože? No, je. Vážení, dneska se končí s kolečkem, tohle všechno vykopem, ty klažice, podívejte se zlato. Komu, já jsem dneska tam to zapomněl, jednu paní jmenovala tak, oni sladili to zlato nám obzvlášť, to se povedlo, přátelé. Tak je tu zlato, takže máte poslední možnost. My zhasnem a vy na tom lítnete. Ale pozor, každý krumpáč, že si kopne, ale pak do původního stavu. V Česku se to dělá jinak, že jo? Vytrancovat a zmizet. Ve skalách ne, přátelé, to byste dostali těma kaťatama. Jinak ještě vážení, krásná kulisa je tady, nádherná ta stáň. To je můj os. Víte, věřte, nevěřte, kauboji, to je můj os, ale půjčím ho. Tomu malýho kaubojíkovi ho půjčím rád. A nyní bychom udělali společné foto masek, tak všechny tady poprosíme, všechny masky. Uděláme rychlou fotičku a následovat bude taneček. Tak. Ano, jsem to první.
kluče. Jana je kluci péro. Kluci brko. Už ani nevíte, jak se jmenuje. Dali sklenice, stoly a lavice, to vám je polízačka. Dali sklenice, stoly a lavice, to vám je polízačka. Ale to vám byl kůčovej chlap. Staráci zůstali vám. Bratři a sestry, to jsou naši milečtí, takže nás to moc těší, že na nás popopenský. Český musí tak jo. Ale co z televize? Ještě mi potěšil, jak tam svědlička vedle mě.